Všechny omlazující a léčivé procesy, které v našem těle probíhají, nejsou zcela jistě závislé jen na našem stáří a genetice, ale především na našem životním stylu a prostředí, ve kterém žijeme. Od přírody je tělo téměř dokonalé a bez chyb. Dokáže se přirozeně opravovat a regenerovat, pokud žijeme v souladu s tím, jak nás příroda stvořila. Bohužel je ale stále více konfrontováno s obrovskou spoustou škodlivin, stresu, nerespektování cyklických biorytmů. Tělo je doslova devastováno na mnoha úrovních. Tělu se stále více nedostává toho, co přirozeně potřebuje, aby bylo zdravé. Mohlo se rozvíjet, regenerovat a zapínalo své samoléčivé funkce. Místo toho dostává velké porce toho, co ho stresuje a oslabuje, jako je nedostatečná a nezdravá výživa, překyselení organismu, zánětlivé vnitřní prostředí, nadměrné množství stresu, nedostatek spánku, špatné dýchání, toxíny z prostředí a poškozené mitochondrie, nedostatek pohybu, čerstvého vzduchu a slunce. V případě, že převládá působení těchto nepříznivých vlivů na naše tělo, převládá degenerace nad regenerací. Vypínají se léčivé a regenerační mechanismy, což vede ke zrychlenému stárnutí a nemocem. Více informací najdete v mých knihách, elektronických knihách a také vás tímto velmi srdečně zvu na můj podzimní seminář na Kocandě 17. a 31. října na téma Uzdrav se sám.